druhého rozkladku děvčat ročníku 99, celkem školám připravený na rozkladby. A já doufám, že pomalu se připravují na svůj závod kluci na 200 km. To znamená, pomalu se připravují pomocné starterce. Dál bych požádal, aby se pomocné starterky shromáždily závodníci, které jsou na vyhlášení. Jsou to Petr Dostál, Petr Nápadů, Tomáš Kurban, Tomáš Franta, Pavel Novák, Petr Kolítek. Ještě jednou na vyhlášení podotování poslední rozpravy 200 polově. Děvčat starších přijdou na vyhlášení Petr Kolítek, Pavel Novák, Tomáš Franta, Urban Tomáš, Filip Nápadů a Petr Dostál. Ve třetí rozkladě probavy na hráči číslo 1 Veronika Šelestová, Ivanský baletní Dubasu. Na dvojce bude startovat Zuzana Čarnecka, Koukala Jiskopeče. Na trojce Anna Marie Benešová, domácí závodnice České Budějovice. Na čtyřce Lucie Karamová, Delfinátor. Na pětce Dominika Keržová, Trnov, na šestce Kateřina Kalášková. Klub plaveckou sportu Vyškov, sedmička Karolina Šenková, plaveckou Vyškov Budějovice. A na osmičce Dominika Podešťová, Koukala Jiskopeče. Wearing a face which keeps a job on the door. Who is it for? All of them people. Where do they all come from? All of them people. Where do they all belong? Father Mackenzie, writing the words of a sermon that no one will hear. No one comes near. Takže to můžeme dostat do sedmička. A je to tam číslo 7, 244, 68, Vladimona Elitová. A na čtyřce dodávala Kateřina Lámová, 44 hektarů. Vítězka Krásovou.